Tady jsme vlastně v bývalé nivě Darovského potoka, což byl potok, který měl přirozený tok, kolem něj byla vlhká louka, niva, historicky to vidíme na těch mapách. Ten potok je teď narovnaný, je vydlážděný, okolí je do něj zmeliorováno, tady je spousta vlastně výustí těch melioračních trubek. Naše povodí leží při levém břehu Berounky asi 10 km na severovýchod od Plzně. Tato intenzivně zemědělsky využívaná oblast je široce odvodněná a s regulovaným Darovským potokem je silně náchylná k suchu. Svažitý terén, který se zbíhá k Berounce, zase trpí vodní a větrnou erozí. K této krajině bylo v minulosti sebráno mnoho užitečných krajinných prvků, jako byly například remízky, a krajina ztratila drobné lánové uspořádání. Také zde bývalo mnoho starých cest, které nyní postrádáme pro prostupnost krajiny. To vše ještě zhoršilo její schopnost vzdorovat přicházející změně klimatu. Tady vidíme vlastně pozůstatky bývalého mokřadu. Je to místo, které se trvale zamokřuje, je těžké na něm hospodařit, takže místní zemědělská firma se to snaží řešit tak, že tady vybagrovává různé odvodňovací kanály, svádí tu vodu zpátky do potoka. To samozřejmě pro nás není dobré řešení, pro nás tím řešením by bylo vrátit potok do původního toku, obnovit tu nivu, vytvořit tady prostě přírodní biotop, kde by se zadržovala voda. Tady stojíme na docela příkrém poli nad obcí Nadryby. Je to dolů asi 800 metrů a na tom utuženém poli voda vždycky nabere docela rychlost a v podstatě podél silnice se tady valí taková erozní řeka dolů, bez jakékoliv překážky. Nyní i zde mapujeme současný stav a připravujeme studii na zádrž vody v této lokalitě. Cílem je zadržet vodu i v lesích, nejen na zemědělské půdě. Jako první krok tímto směrem plánujeme vytvoření tůní v pramenné oblasti potoka v lokalitě, která byla nedávno vytěžena.